Dnešní děti jen sedí u počítačů. Průměrné dítě tráví více jak 4 hodiny denně na počítači, což není málo času. Ale co když jim dáme ten správný cíl? Jsme postavili továrnu, která se jmenuje Kaso. Já jsem postavil továrnu, která vyrábí pomerančové džusy. Která staví rakety. Tak soutěž jsme vymysleli, protože Minecraft dětská hrozně láká. A vlastně staví s tom spoustu věcí. Hledali jsme nějaký nástroj, jak je motivovat k tomu, aby ty projekty dotáhly do konce, aby je uměli i odprezentovat. Takže proto jsme zvolili formu soutěže, takže musí na konci vytvořit svoje video, musí ho někam přihlásit a musí teda umět prezentaci. Ten čas, který věnují hraní, se učí spoustu věcí nových. A je to od těch technických dovedností, tak se naučí i vůbec kreativitu. Naučí se celkově zasadit svůj projekt do nějakého prostoru. Mě to právě hrozně nadchlo, protože jsem chtěla dobře naše studenty do toho zapojit, protože oni samozřejmě žijou, se učí a tak dále, ale chtěla jsem ho něčím ještě jako obohatit. Jsem ráda, že mě děti dělá něco, kde může přemýšlet, rozvíjet se i jinak než nějakou pasivní hrou, vytvářet nový svět. Takže když jsem prohlásila ve třídě Minecraft, tak to bylo rovná se bůra. Jako děti se hrou, učí mnohem rychleji a mnohem zábavněji, než když by měli něco memorovat, učit se. Nemají zájem, jako to, ne to podporuje. Je to všechno budoucnost naše. Prostě celkově to IT, je to ve všem, je to všude. Ať chceme nebo ne, prostě musíme si uvědomit, že to je naše budoucnost. To bych jim zkázala asi. Měníme děti z konzumentů na tvůrce. Nechte je tvořit vlastní budoucnost. Create the future.